Nevěřila jsem tomu, že dcera takové hvězdy jako Petr Janda se upíše takovému hnusnému podvodu, jako je talent, a že spadne na spodní level, kde se drží Prachař, Slavík, Mórová a spol. Ale tak za prachy prodáme i svou čest. Máte navíc, Marto. Ježiš, to mám strašně moc ráda, tady ty komentáře. Toho trapného Prachaře už by měli vyhodit. Dokáže jenom trapně vtipkovat a jen se zviditelnit. Jen se zviditelnit? Kurva, nauči česky, ne. Adam, Jaro byl dřív dobrý, ale poslední ročník už vymykl. Teď je také, i teď je jak starý páprda. Já si nepamětám, co bylo v předcházejících ročníkoch. Si nepamětám. Nejlepší moment Diany byl, kdy tam nebyla. Píše mi Patrik. Jej pristane všetko, je veľmi pekná žena, nie len to, tiež milá a sympatická, no tak to je nejaká blbosť. To už som sa zviditeľnil, to už som dávno zviditeľnilej. Ale ďakujem za názor. A moje trapné vtipy, kam nevíš, aká je to dřina na ráno vstát, ty vole, a vôbec nieco říct? A nejenom jako cokoliv. Tak tady ještě píše Emilia, Diana ako Vicky zabudovala, nemala chybu, Marta je OK. Ježiš, děkuju. To je tak nespravedlivý, Dale. To je tak nespravedlivý. Od čias, kedy je Diana v čase ma nenávidím slovíčko famózny, tá snáď ani vyjadrovaciu schopnosť bez scenára nemá, nehodí sa mi tam. Pepa píše, horšího moderátora ste nemohli vybrať. Nejsem žádný fanoušek, když však v televizi nedávají nic jiného, sem tam přepnu a upřímně vám řeknu, že jsem nikdy horšího moderátora nezažil. Kdo to vůbec je? Jozefe, já. Je super, má dobré vystupovanie, vie baviť divákov a ľudí kolo seba a je sympatická, má v sebe dobré charizma, čo z nej vyžaruje, nie každý človek má takýto dar ako ona. Zita, Slávik se celý večer tvári, ako by išlo na neho sranie. Mohol by prestať? Mohol, ale musel by som mať plienku. Natálie, Prachař pryč, dejte tam Pepu Vojka. Souhlasím. Souhlasím. Já, Natálie, souhlasím. Protože Pepa Vojtek, prostě to je jako já, ale na druhou lepší. Má víc hlasů. Třetí Patrik, Páťa, už mi nevypisuj, já ti ten kredit nekoupím. To jako vůbec. Tak jdeme na Pedra. Nemůžu si pomoct, ale když ho vidím, tak mám chuť mu dát do držky. Nevím proč, ale mám. No, co na to říct, tak Pedro, doufám, že tě nikdy nepotkám. Ale pravda je, že by mě měli vyměnit. Já už jsem tady dlouho. Už mi to říkalo několik lidí, ale nedá se nic dělat. Já musím postavit další dům a peníze se neptej, chápej. A mám za to fakt hodně, kámo, ty vole. To blbneš.